My jsme tady slyšeli, že vláda nemá vizi. Ptám se, jestli má Litvínov nějakou vizi, nějakou strategii, když teda těžba nebude, nebo jakým směrem se teda ubírat. A to samé, jestli Most má nějakou vizi, anebo jestli skutečně ten Most jako si řekne, my tu těžbu jsme hornický. Jo? To znamená, mají města, Most a Litvínov vlastní nějakou vizi, a takhle bych to nechal. A ještě bych možná mohl říct ještě jednu věc, že Liberec a Jablonec jsou to poměrně velká města, mezi nimi je rivalita a oni přišli s tím, že v podstatě by mohli začít spolupracovat, jak v rámci evropských fondů a jiných projektů a tak dále, jako souměstí, a v podstatě to budou brát jako jeden region. Tak v podstatě Litvínov a Most se to nabízí úplně stejné, tak zjistíme, jestli vůbec by byla nějaká společná řeč, že by ty města, která jsou propojená tou rychlodráhou, nějakým způsobem i do budoucna přemýšleli. Já už jsem to říkala, jestli Litvínov má vizi. V té prezentaci jsem zmínila, docela jsem se do toho i zamotala, když jsem to říkala. Tak já radši si to vezmu takhle kruce, abych se do toho znovu nezamotala. Litvínov jako samospráva samozřejmě chce to město připravit na to, aby se mohli přijít investoři. Aby se mohla vytvářet nová pracovní místa. Ale víte sami všichni, jak teď bojujeme za to, aby se zkapacitnila silnice 127, která je základním předpokladem pro to, aby sem ty lidi vůbec chtěli jít, nebo ti investoři, řekněme. Máme tady průmyslovou zónu, která není připravená na to, aby se stavěly fabriky. Takže úkolem města Litvínov bude připravit podmínky pro to, aby investoři sem mohli jít. A samozřejmě ta druhá vize, nebo ten druhý zásadní bod, do kterého jsem se tady zamotala předtím, je, že my vlastně celá Česká republika žila ta desetiletí na úkor Ústeckého kraje a Litvínova. A my teďka očekáváme od kraje a od státu, aby nám pomohl, aby podporoval, aby nám přinesl pracovní místa, aby podporoval diverzifikaci ekonomického profilu kraje, aby se právě z toho jednostranného zaměření, které je tak špatné pro ekonomickou a sociální stabilitu i pro to životní prostředí, dostal do situace, kdy tady budeme mít vytvořená pracovní místa v jiných oborech, v lehkém průmyslu například, a nebudeme tady neustále se bavit o tom, že jediná budoucnost je v těžbě. Takže asi takto. Já bych navázal na to, co říkala paní starostka. My si myslím, že jsme schopni v těch důležitých věcech kooperovat. Samozřejmě v té otázce, kterou tady dnes komunikujeme, tak neřekl bych, že proti sobě stojíme úplně, jako já si myslím, že v zásadě nám jde o to stejné, ale pokud se vrátím k tomu, co paní starostka říkala, tak skutečně kooperujeme třeba na tom, abychom vytvořili tlak na ministerstvo, pokud se jedná o zkapacitnění 1/27. Máme samozřejmě společný podnik, je to dopravní podnik měst Mostu Litvínova, kde spolu komunikujeme, musíme komunikovat. Já se nebráním tomu, abychom společně vytvořili tlak i na vládu a skutečně pominul teď to, jestli těžice na Bílině dál bude nebo nebude, ale abychom vytvořili tlak na vládu a řekli si o to, co nám skutečně náleží. A já bych chtěl využít téhle příležitosti a tohle paní starostce nabídnout. Předpokládám, že tady v tom problém není. Takže i na tomhle bych rád participoval společně. Jenom se vrátím k tomu ještě, paní starostko. Ono je hezký mít průmyslovou zónu. My máme Josep. Je to hrozně složitý v dnešní době sehnat investora, kterýmu stát vytvoří investiční pobídky. Věřte, že v současné době průmyslová zóna Josep, na rozdíl třeba od průmyslové zóny Triangle, má podporu státu. Je tam podpora na vytvořené pracovní místo. Ne, že by se sem ty investoři hrnuli. Je to hrozně těžký, hrozně složitý. Já ty jednání se společností, která vypadá, že k nám do zóny půjde, vedu půl roku. Půl roku už nejsme na startovní čáře, ale je to 400 pracovních míst. Já jsem reagoval na
otevřený dopis, který mi adresoval pan magistr Hrubeš na zastupitelstvu. On se tam vyjadřoval k tomu, že bychom měli jít jinou cestou pomoci sami, nějakou cestou inovací, jestli teďka nějak to neskresluju, když tak, pane magistře, opravte mě. Dokonce jsme jednali i společně o tom, jaké alternativní zdroje by tady mohly být a zřejmě i jsou. Nicméně to, abychom je uvedli v život, tak je to asi tak ekonomicky náročné a my to nevím, jestli jsme schopni dokázat. Takže jenom bych reagoval na ten příliv nového větru v podobě vytvoření těch pracovních míst. My tady jsme skutečně historicky zatíženi. A to není naší vinou, zkrátka. Prostě je tady jenom chemický průmysl, je tady těžební průmysl, nejenom. Ale samozřejmě to gro tví tady v tom a my to opravdu nezměníme. Vy jste sama říkala, máme tady průmyslovou zónu, není připravená. Já jsem to říkala. Samozřejmě, že my jako samospráva si těžko můžeme pomoci. My se můžeme snažit vytvořit ty podmínky, ale ta pomoc musí přijít od kraje a od státu. A ten stát nám musí vytvářet podmínky pro to, aby se nejenom připravila infrastruktura a vytvořily pobídky pro investory, kteří sem půjdou. Jo, to já chápu, že to musí být velmi složité, ale právě proto jsem to říkala. Česká republika žije desetiletí na náš úkor, tak teďka by nám měla pomoci a vlastně nějakým způsobem tohle změnit a pomoct nám v tom.